Nebo malinku dětí. Krásné dobré odpoledne, milé děti, rodiče, babičky, dědečkové. Děkujeme, že jste přišli na naši pohádku dnešní. Je to první naše podzimní pohádka v tomto letošním roce. A pohádka se jmenuje, víte, která vás dneska čeká? Osmoličkovi, výborně, je to Osmoličkovi, ano. Tak a dříve, než začneme samotnou pohádku, děti, mám tady zase takový trošku jeden malý problém. Zase bych od vás potřebovala pomoc. Já nevím, jestli jste někdo z vás chodili už loni nebo předloni na ty pohádky podzimní. Ona totiž ta škola má tady takový skřítky, takový šotky. Oni občas teda si tady jako hrajou, jsou hodní, ale občas taky trošku škodí. No. A my jsme tady včera chystali tady na tuhle scénu a dneska jsme sem přišli. Tady byly takový krásný, namalovaný zvířátka, veverka tady byla, zajíček, aby to prostě vypadalo jako les. No, nejsou tady. Nejsou tady a akorát tady zůstaly takový stopičky od těch skřítků šotků. Takže opět si je půjčili a vzali si je na hraně a prostě jsem je nenašla. No a co by to bylo les bez zvířátek, že jo? Tam musí být zvířátka v lese. Tak mě napadlo, jestli byste nám zase nechtěli trošku pomoct udělat ty zvířátka. Já tady mám takový čepičky, takový červečky, které připomínají zvířátka. Mám tady třeba žábu, mám tady veverku, pak tady mám dvě myšky, medvěda a srnku nebo lišku. Tak co, chce si někdo vzít na sebe tady ten čepiček? Já jedna šapička tady bude. A klidně můžete sedět tady na svých místečkách, protože ono tady je trošku málo prostoru, takže myslím si, že do toho lesa, nevím, jestli byste se nám došli, když to tak bude veverka krásná, medvídek, rysínka bude tak taky. A má tady ještě dvě myšky. Já vám to nebudu zavazovat, nechte si to takhle zavazovat, aby to nebylo. A je to takový krušík. Co pak byste ti dali? Co já pro tebe budu taky speciální. Poci tady, jestli ti můžu poprosit, tady vedle toho kamutího. A já ti řeknu tu Jo. To se nám nelíbí, Telenko. Tak uvidíš, rozmysli se, jo, když bys chtěla pomoct, tak víš, co máš dělat. Tak, jak říkám děti, tady bychom se asi všichni nevešli, protože tady se budou pohybovat ještě herci, tak klidně si zůstaňte tady na svých místečkách, protože Smolíček, Pacholíček, určitě víte, že tam vystupuje jelen, zlatoparoha, a on se bude pohybovat tady všude máme jako les. Takže když budete tady na svých místečkách, tak jste jako v lese. Jo? Tak, to je výborně, to je první věc, to se mě náramně pomohli, za to děkuju. A protože v té pohádce se bude zpívat jedna taková písnička a hodně často se tam bude opakovat, tak bych byla moc ráda, kdybychom se ji teďka tady trošku společně naučili, abyste mě, až se bude zpívat, abyste mě mohli pomoct. Umíte zpívat? Jo. Hurá! Tak jo. Tak já si pozvu, nelekejte se, jsou to jenom herci namaskovaní, vypadají teda dost tak jako hrozně. Jezinky, bezinky, pojďte k nám, pomůžete mě děti naučit tu písničku, pojďte. Tak to jsou naše jezinky, jeskynky, pojďte si takhle před diváky, pojďte. A pomůžete mi děti naučit tu písničku. Dětičky, zeptám se vás, písničku Červený šátečku znáte? Jo. Kdo ji zná? Jo. Nevadí, protože tady trošku při těch pohádkách máme takovou zvyklost, že vždycky si vezmeme nápis z nějaký známější lidový písničky a na to si vymyslíme vlastní slova, aby se hodili třeba dneska právě Smolíčkovi, Pacholíčkovi. Takže jsme si dneska vybrali nápis písničky Červený šátečku, dosadili jsme si svoje slova a my vás teďka tu písničku zkusíme naučit. Aspoň dvakrát si ji zaspíváme a třeba vám nějaký ty slovíčka utkvě v hlavě a pak nám při tom pomůžete. Tak, jezinky, snažte se, jo? Nenechte to všechno na mě. Smolíčku, Pacholíčku, za námi pojď.
Kristýnka rozměla, to byste si mohli zapamatovat, ne? Co? Zvládneme to? Radši si to zaspíváme ještě jednou. A zkuste se připojit třeba aspoň v tom refrénu, to by bylo moc prvná. No a my vás včáru a jdeme tam. Smíčku, palíčku, za námi pojď, za námi pojď, na palouře pojď. My s tebou pohrajem, doma v lese pojď, neboj se nás pojď, tlačit budem pojď. Tra-la-la-la-la-la, jezinka rozmila, tra-la-la-la-la-la, jezinka sem. Jedna prsty ohřejem. Přeju příjemnou zábavu a pohádka může začít. V jedné krásné malebné chaloupce žil chlapeček jménem Smolíček Pacholíček. A jak už to tak v pohádkách bývá, nic tam není nemožné, tenhle ten Smolíček Pacholíček nebydlel v té krásné chaloupce s maminkou nebo s tatínkem, nebo s dědečkem či babičkou, on vám tam, milé děti, žil s jelenem zlatopavákem. Tenhle ten jelen nebyl obyčejný, jak vidíte, měl paroží úplně celé ze zlata a byl velice moudrý, hodný a o Smolíčka se krásně staral. Vychovával ho cnostně a chránil ho před všema nebezpečí. Jednou zase jelen, protože to bylo zvířátko, který taky musí jíst, a tak povídal zase jednou Smolíčkovi. Smolíčku, jdu jako každé ráno na pastvu. Buď tady hodný a neotvírej nikomu a pěkně si hraj. Za chvíli se vrátím. A jelen se vydal na nedalekou pastvu, na šťavnatou hravičku. Protože u chaloupky už to měl všechno spasené, tak musel trošičku dál do lesa. Chutná travička, chutná. Smolíček byl velice hodný, krásně si hrál, tak jak jelenovi slíbil, ale to ještě nevěděl, že nedaleko v lese mají svůj úkryt takové jeskyni plné pavouků, jezinky, jeskyni. Žili v lese, živili se různým lesním ovocem, kobylkami, žížalami a housenkami. No, prostě takové divoženky, lesní žínky, celé špinavé byly a zapáchající. A tyhle ty jeskýnky, jezinky věděli o Smolíčkovi, věděli o jeho chaloupce, kde bydlí, kde žije. Chaloupa se jí náramně líbila, ale ještě více se jim líbil Smolíček Pacholíček. Stále přemýšleli, jaké by to bylo krásné, když by Smolíčka Pacholíčka měli doma, u sebe, aby si s ním mohli hrát, pokoušet ho, trápit ho. No, tak vymysleli plán, že se vydají za Smolíčkem Pacholíčkem ho trošku pokoušet, jestli by s nima nešel k ním domů. Tak se posilnili tancem a zpěvem, a my už písničku dobře známe, takže můžeme jezinkám bez jinkách pomoct. Smolíčku, Pacholíčku, za námi pojď, za námi pojď, na balonček pojď. My s tebou pohrajem, doma v lese pojď, na jezu budem pojď, tač budem pojď. La, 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 la. Jezinka rozmila, tra-la-la-la-la-la,
chaloupce, kde bydlel Smolíček a Políček. A začali svými líbeznými hlásky Smolíčka pokoušet. Smolíčku, a Políčku, a otevři nám svou světničku, jen dva prstíčky tam strčíme, něco se ohřejeme, hned zase půjdeme. Smolíček, Pacholíček chvíli přemýšlel, co je to za divné hlásky. Kdo ho to prosí, kdo ho to ruší z jeho hraní? Přemýšlel, říkal si, tak někdo tam je venku, potřebuje pomoc, je musím a já otevřu. Ale naštěstí si vzpomněl na to, co mu ráno jelen říkal. Aby nikomu neotvíral, aby byl hodný. A tak to také splnil. Neotevřel. Jezinky ještě chvilku chtěli Smolíčka, Pacholíčka pokoušet. Škrábali na dveře, prosili ho, ale naštěstí jelen zlatoparohá se vracel domů a zlé jezinky vyrušil. Smolíček vyprávěl jelenovi, co se stalo, že u dveří ho někdo prosil, nějaké líbezné hlásky ho přemlouvali, ať je dovnitř pustí. A jelen musel Smolíčka moc pochválit. Dobře jsi udělal, Smolíčku, že jsi nikoho nepustil a poslechl jsi mě. To byly určitě zlé jeskyní. Ty by tě odnesli a zle by se ti vedlo. Ale takhle seš hodnej, že jsi nikoho nepustil a poslechnul mě. A tak Smolíček spokojen, jak ho jelen krásně pochválil a pěkně si spolu pohráli, byli spokojení a šťastní, až se večer nachýlil a s klidným a spokojeným srdcem šli všichni spát. Smolíček, jelen zlatoparohá, ty jezinky, jeskynky začaly klidným spánkem spát a snít. I zvířátka v lese možná usnou. Lese bylo tichoučko, všichni odpočívali. Přišlo ráno, sluníčko začalo vykukovat. Kikriki! Kikriki! A z nedaleké vsi se ozval kohout. Kikriki! Kikriki! A všechny nám zbudil. Zbudil Smolíčka, zbudil jelena, i jezinky to zbudilo to pokrhání. A tak jelen zase Smolíčkovi nakazoval. Smolíčku, jdu zase na pasku, tak tu buď hodný, pěkně si hraj a hlavně nikomu neotvírej, zle by se ti vedlo. A jelen se vydal na pasku, nedaleko chaloupky, kde žil se svým chlapečkem, Smolíčkem a Pacholíčkem. Smolíček si krásně hrál, byl hodný, tak jak jelenovi slíbil, ale to by nesmělo být v lese, jesinek, jeskyněk, aby zase nedostali chuť Smolíčka, Pacholíčka pokoušet. Opět si zase zatančili a zaspívali, aby si dodali odvahu a mohli jít Smolíčka, Pacholíčka pokoušet. Smolíčku, Pacholíčku, za námi pojď, za námi pojď, na palouček pojď. My s tebou pohrajem doma bez se pojď, za nás pojď, tak ti budem pojď. Tra-la-la-la je zvinka rozmila, tra-la-la-la je zvinka sem. Je ta pysty ohřeje. Smolíček a Pacholíček. A bylo děti ještě větší zima nežli včera. Sám Smolíček
babiček to na vlastní kůži pocítil a jezinky celé zmrzlé a protřehlé začaly opět žadovat. Smolíčku, pachoríčku, otevři nám svou světničku, jen dva prstíčky tam strčíme, jen co se odejeme, hned zase půjdeme. Smolíček poslouchal, poslouchal a jezinky neustále žadonili a žadonili. Smolíčku, je nám zima, kus nás dovnitř, jen na chvilenku, jen co dva prstíčky ohřejeme, hned zase půjdeme. Venku taková zima je, Smolíčku, pus nás dovnitř. Smolíček poslouchal, poslouchal, a jelikož i samotnému Smolíčkovi doma byla zima, říkal si, co se stane, když ti ubohý lesní žinky chviličku u nás ořát nechá. Otevřu dveře jenom na ty dva prstíčky. A děti Smolíček otevřel. Ale jezinky bezinky, dva prstíčky se neohrály. Celé vezi do chaloupy, do světičky a začali Smolíčka a Pachoríčka pokoušet. A trápit, a štípat, a škrábat. A už ho drželi a už si ho vletli ven z chaloupy. A Smolíček volal. Za hory, za doly, mé zlaté parohy, kde se pasou, Smolíčka, Pachoríčka, jezinky pryč nesou. Naštěstí jelen zlatoparohá byl nejnaletá. Jezinky zastrašil a Smolíčka si domů odvedl. To se ví, bez výprasku se to neobešlo. Au, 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 au. No, aby si Smolíček, Pachoríček pamatoval, že se má poslouchat. Ale vychovávat se musí. Dobře to jelen udělal. Aspoň si bude Smolíček trošku pamatovat, že se má poslouchat a že se nemá zlobit a cizím lidem otvírat. A tak chviličku jezinky si dali klid, nepokoušeli Smolíčka. Jelen zlatoparohák žil se Smolíčkem, Pachoríčkem v chaloupce klidně a pokojně. Ale nastal čas, že jelen zlatoparohák už měl v okolí všechny pastviny vypasené, už tam nebylo ani travička a musel se vydat dál, dál, dál od chaloupky. Smolíčku, jdu jako každé ráno na pastvu, ale všechny louky už jsou vypasené, musím daleko až za Devatero potoku, tak buď tady hodnej, pěkně si hraj a hlavně nikomu neotvírej, nikomu nevěř, i kdyby tě přemlouval. Slibuješ mě to? Musel dál, dál, až za Devatero hory a Devatero řeky. Na šťavnatou, sladkou travičku, která roste jenom u těch řek a potoků. Smolíček byl hodný, protože jelen musel vyrazit časně z rána, tak si ještě dospával ve své teplé postýlce. Když jezinky se rozhodli, že to zase zkusí, že zase půjdou Smolíčka, Pachoríčka pokoušet. Dodali si odvahy, připravili se na cestu, zatančili si a zaspívali a pak jasně. Smolíčku, Pachoríčku, za námi pojď, za námi pojď, na trouče pojď, my s tebou pohrajem do lese, pojď, tebe se nás pojď, tančit budem pojď. Tra-la-la-la, jezinka rozměla, tra-la-la-la, jezinka jsem, mě na prsty ohřejem, Smolíčka přemlouvá. Smolíčku, Pachoríčku, otevři nám svou světničku, jen dva prstíčky tam strčíme,
Smolíček přemýšlel, ale pak se rozhodl. Neotevřu a neotevřu, vy byste mě zase unesli. Ale kde pak, Smolíčku? My bysme si s tebou pohráli. Jo, on na tebe nemá čas, vrátí se až večer. My máme tolik rádi dětí. Rádi si s nimi hrajeme. Proč myslíš, že jim nechce, aby si se s námi kamarádil? Bojí se, že nás budeš mít raději než jeho. My si umíme moc pěkně s dětmi hrát. A u nás doma, tam máme moc krásné hračky. Tam by se ti líbilo, Smolíčku? Usnávdomí, Smolíčku. Ohřejeme se, pohrajeme si a půjdeme. Smolíček dlouho chodil po světnici a přemýšlel, zdali má otevřít nebo neotevřít. I přes dveře slyšel, jak jsou jezinky celé protřehlé a provezlé. Zuby jim hrkotaly, celé se chvíjely. Bylo to těžké. Říkal si, mám dlouho chvíli, mám. A co když přeci jenom jelen žárlí na jezinky? Co když minule, jak mě chtěli odvést, chtěli mě hračky dát a ukázat nějaké krásné hračky a jen si se mnou pohrát? Co když opravdu nejsou tak zlé, jak jelen tvrdí? A co se stane, když jenom kousíček pootevřu dveře jen na ty dva chrstíčky, aby se ohřály? Nakonec se dětí Smolíček rozhodl, že nechá jezinky chvilku ohřát. Pootevřel dveře jen na ty dva prstíčky. A jezinky trafili kovíč. A zase začali Smolíčka Pachovíčka trápit. A už ho vlekli ven ze světnice. A Smolíček si dodal odvahy a z plných plic ještě zavolal. Za hory, za doly, mé zlaté parohy, kde se pasou Smolíčka, Pacholíčka, jezinky pryč nesou. Ale jelen Smolíčkovo volání neslyšel. Byl daleko, daleko. Pásl se na těch dalekých pastvinách a jezinkám se podařilo to, že Smolíčka si dotáhli až domů, do té jeskyně plné pavouků, kde byla zima a děti. Představte si, ani jednu hračku tam neměl. Jezinky, myslíte, že si s ním hráli? Kdepak. Všechno, co mu naslibovali, nebyla pravda. Jezinky chtěli mít doma jenom takovou hračku, kterou budou moc zlobit a kterou si budou taky pěkně vykrmovat, protože si měli ty úmysle, že si ho vykrmí jako pašíka a pak si ho snědí děti. Ajajajajaj, Smolíček litoval. Litoval toho, že ji Helena neposlechla. Jelen ten se mezi tím vrátil domů, Smolíčka nenašel. Byl z toho celý smutný. Snažil se ho hledat, ale ta jeskynka, ta byla tak skovaná v hustém lese, že Smolíčka prostě nenašel. A jezinky by měli takovou radost, že mají konečně toho Smolíčka doma u sebe, že to oslavili tancem. A k tomu tanci vyzvali i lesní zvířátka. Ty sice teda nebyli z toho moc šťastní, že Smolíček byl uvězněn, ale pokud mají zvířátka, tak si s jezinkami můžou zatančit, jestli se jich teda nebojí. Já myslím, že nebojí, že ne, zvířátka, zatančíte si se s jezinkami? Jo. Hurá, teda to tady máme odvážný zvířátka. Tak pojďte, jezinky, vemte si děti, jděte si zatančit. Ovře jem hned zase půjde.
slávy, že Smolíčka, Pakulíčka konečně mají ve své jeskyni. A jak jsem říkala, sami skoro nejedli, jenom aby Smolíčkovi, Pakulíčkovi dopřáli ty nejlepší dobroty. Vyvářeli jim. Dokonce Lepičku někdy chytili, uvařili a Smolíčkovi donesli. Ale Smolíček nebyl děti vůbec hloupý. Ten poznal, co se asi na něj chystá a jedl jenom střídmě. A když ráno jezinky přišli se ho zeptat a poprosit ho, aby prstíček jim ukázal, vždycky nastrčil jenom suchý, útlý klacík. Ukaž mi, Smolíčku, ukaž mi svůj prstíček. Smolíček ukázal klacík. Jezinka zkusila a vždycky byla smutná a naštvaná, že Smolíček, Pakolíček nepřibývá. A tak o to více ještě vařili, smažili a pekli, aby Smolíčkovi dobro dostali. A druhý den zase další jezinka zkusila, jestli Smolíček už je dostatečně vykrmený. Smolíčku, ukaž mi svůj prstíček. A Smolíček zase nachystal ten útlý klacík, ale tentokrát se to nepodařilo. Tak přelstít si nás chtěl. To se ti ale nepovede, bez větší stej velké vaření, Smolíčku, čas se nachýlil. Ach, tupový Smolíček, co měl dělat? Byl zajarý jeskyní, jezinky měli radost, že Smolíčku v čase nachýlil. Nosili hrnce a kastroly. Pochutnal, přikládali a těšili se, že dneska bude velká pečení. Pak všichni slavnostně šli do jeskyně pro Smolíčku. Vytáhli ho z jeskyně a Smolíček celý vyděšený si ještě dodal odvahy a z plných plic zavolal. Za doly, za hory, mé zlaté parohy, dej se pasou, Smolíčka, Pacholíčka, jezinky pryč nesou. A jelen zlaté paroha slyšel, co se děje a s vyžným stálem šel Smolíčkovi, Pacholíčkovi na pomoc. Jezinkám, bezinkám, Smolíčka vyrval z jejich spáru a už si ho na svém hřbetě nesl. Tentokrát Smolíčkovi, Pakolíčkovi ani ten výprask nevadil, protože byl opravdu oprávněný a zasloužený. Smolíček, Pakolíček byl šťasten, že to nedopadlo tak, jak už to vypadalo, že to dopadne. Že skončí v tomhle kotlíku a jezinky, bezinky si na něm večer pochutnají. No co, jezinky, bezinky byly smutné, ale dostali taky za ponaučenou, protože jelen zlatoparohák, ten jim dal taky na ponaučenou, že je už přestali choutky na děti a na Smolíčky a na Pacholíčky, zase se živili pouze lesním ovocem, nějakou tou žížalkou, housenkou. A Smolíček, ten si to už dobře pamatoval. Nikdy nikomu neotvíral, i když sebe víc a sebe líp bez něj ho prosil. A pro vás, děti, je také takové ponaučení. Kdyby vás někdy někdo lákal na něco dobrého, nebo na nějaké hračky, že vám dá, že si s vámi bude hrát, nikdy ho neposlouchejte. Abyste nedopadli jako náš Smolíček, Pacholíček. Thank you.
trošku znám. Moc vám děkujeme za pomoc, byli jste moc šikovné. Hlavně jak se tady tančí s těma jezínkama, to bylo úplně perfektní. A pokud se vám pohádka líbila, tak vás rádi pozveme za měsíc na další pohádku, na říjnovou. Akorát to bude malá změna, nebude to pohádka hraná, ale bude to pohádka loutková. A teď jsem úplně znejistila, jestli to máme 21. října. Myslím, že ano, ale pokud by náhodou jsem se spletla, venku, jak budete odcházet ty plakátek, tak se tam radši ještě překontrolujte. Děkujeme vám za pozornost a že jste přišli. Tak, určitě se můžete vyfotit tak s Jelenem, se Smolíčkem, s Jelenkama. Pojďte, zvířátka určitě by mohla.